název téhle konference je Na cestě a v naší církvi jsme na cestě od první neděle tohoto roku. Bůh mi dal na srdci hodně mluvit o životní cestě, hodně mluvit o boží cestě, o různých cestách a necestách. Brzo budu kázat, když padáš, padej na cestu. A samý zajímavý kázání budou ještě o cestách. A takže tohle téma je přesně to, v čem plynu. A akorát je toho tolik moc, že musím říct jenom to, co Duch Svatý nechce dát. Dnes chce dát. Hele no. A to je to, že je tu boží působení, je tu nějaká boží velikost v malosti nebo v malých věcech. A životní cesta je to, čím kráčíš. Jakoby svůj život prožíváš tím, že dojdeš k volbě a rozhodneš se, že v čase tvůj život půjde nějakým směrem. A jakmile vykročíš na tu cestu, tak prožíváš život v nějakém způsobu, v nějakém rozměru. Ty si můžeš zvolit, jelikož jste mladší, takže ještě nemůžeš třeba úplně všechno zvolit, protože si třeba ještě nevyděláváš, takže někdy tvoji rodiče ještě volí za tebe, ale každopádně každý, kdo je tady, už dospívá nebo je mladý dospělý a musí se seznámit s jednou věcí, že díky Bohu za rodiče, díky Bohu za skvělý rodiče, Bože, pomoc mi s těma rodičema, který třeba nebyli zas tak dobrý a bylo to s nima složitý. Každopádně nemůžeš žít v tom, co bylo, protože ta největší věc na minulosti je to, že minula. To je úplně největší. Už není. Máš jenom jeden výstřel. Tvůj život už vystřelil. Už to nemůžeš vrátit. Už musíš možná žít pod vlivem toho, co se stalo, ale dneska rozhoduješ o tom, co bude dál. A ta životní cesta není věcí, že zahlídl jsem, kudy vede cesta a teď už si tak v klidu půjdu životem. Jde o to, že na té cestě života je každou chvíli nějaká křižovatka. Každou chvíli se musím jenom rozmyslet, kudy jít. Kdyby byly jenom dvě možnosti, že jo, tak si hodím třeba mincí, ale najednou už máš třeba pět možností. Pět možností, které vidíš. Ale my, boží lid, víme, že může být ještě šestá, kterou nevidím třeba. A jak se rozhodnu, tak budu žít dál. Tak strávím svůj život a svůj čas. Víte, tu moc, kterou ti Bůh dává a kterou ty, jak budeš dospělet, bude víc a víc ve tvých rukou, je moc volby. Když si ty rozhodneš, jak budeš dál. Ty si nemůžeš vždycky vybrat okolnosti, do kterých se tvůj život dostane. To by bylo hezký si všechno pěkně naplánovat a bude to podle mých představ. Je mnoho věcí, které vůbec se nebudou odvíjet podle tvých představ v životě. Přijdou zestupy a přijdou i pády. Přijdou zvraty skvělý, přijdou zvraty těžký a složitý. Pán Ježíš mluví o dvou typech lidí. Ty, kteří když slyší jeho slova, tak mu naslouchají a poslouchají, učí se ho žít. Ty, kteří slyší jeho slova a nerespektují je. Jeden je na písku, druhý je na skále, ale na oba přichází bouře. Víte to, jestli dobře věří, se nepozná podle množství bouřek. Ten, kdo věří, nezná bouři. To je blud, to není pravda. Bouře života přichází na všechny lidi, kteří žijou na tomhle světě. Otázkou je nebo odpověď, co bude dál v té bouři. Ty si nemůžeš vždycky vybrat okolnosti, do kterých se tvůj život dostane. Někteří z vás tady sedíte a cítíte se na zlobení hluboce v sobě, protože vaši rodiče nebo nějaký autority rozhodli, kam se bude ubírat tvůj život a ty s tím vůbec nesouhlasíš. A v tenhle ten okamžik s tou okolností nemůžeš nic udělat, protože v ní jsi a nemůžeš jí změnit. Ale co můžeš udělat v té okolnosti, je se rozhodnout, jak půjdeš dál. Nemůžeš rozhodnout o všech okolnostech života, ale můžeš se rozhodnout, jak se zachováš v těch okolnostech života. To je něco, co musíš vědět. Písmo mluví o tom, že máme královat v životě skrze Ježíše Krista. Že my řekneme, ty Bože, tady je náš život, tak nějak kraluj v mém životě. Tak ať se děje boží vůle, tak se to pozná nejčastěji. Tak mám se rozhodnout,
musím udělat rozhodnutí a já nevím, jak, tak ať se děje Boží vůle, neudělám žádný a uvidíme, jak to dopadne. To je jak když kormidelník prostě pluje na lodi a zeptá se, kapitáne, kam plujeme? No já teď přesně nevím. No a taky ne, ty jo. Tak uvidíme, kam doplujeme. Nemůžeš pouštět svůj život a myslet si, že dopluješ dobře. Bůh nám dal Ducha Svatý, je napsáno, kdo je veden Duchem Svatým, to je dítě Boží. Máš kompas na té cestě, ale řídíš ty. Jednu moc ti Bůh stále nechává rozhodnout se, jakou cestou půjdeš dál. Dokonce nemůžeš ovlivnit všechny okolnosti, do kterých se tvůj život dostane. Nemůžeš rozhodnout, jak se k tobě druhý lidi zachovají, ale můžeš se rozhodnout, jak se v těch okolnostech zachováš ty. Na to nikdy nezapomínej, protože Bůh tě nikdy nenechá pokoušet na tvoje možnosti a se zkouškou způsobí východisko, aby si mohl obstát. Někdy jsou tak prudký bouře, že se ti to kormidlo jakoby vytrhává i z ruky, ale žádná bouře netrvá věčně, i ona přestane. Důležitý je, aby si dělal dobrý volby ve svém životě. A my jsme na křesťanské konferenci, ale já bych skoro řekl, že bychom to mohli přejmenovat, že jsme na konferenci učedníků Ježíše Krista. Protože jsme věděli, že jsou ty křesťanský ateisti, že jsme ty, kteří mají toho Boha v kapse, kteří si ho vytahují jenom, když chtějí a když potřebují. Ale to není ta Boží cesta, kterou nás Bůh vede. Protože jestli jsi se rozhodl být učedníkem Ježíše Krista, opravdový ve své víře, tak nejenom, že nemůžeš ovlivnit všechny okolnosti svého života, ale ty se v nich, a to chce Bůh, nemáš rozhodovat, jak tě napadne, ale jak chce On. Bůh chce od svého lidu, aby volil podle jeho vůle. My jsme v různých okolnostech života, stejně jak ty, kteří Boha neznají, ale my jsme byli poznáni Bohem, my jsme se rozhodli oddat Bohu a teď v těch křižovatkách života Bůh chce, aby jsme hledali jeho vůli a následovali ji. Ať jakákoliv okolnost, který jsi, nemysli si, že když dobře věříš, takže tě nemůžou potkat složitý okolnosti. Je jistý, že tě potkají. Žalmista řekl, i kdybych měl jít přes údolí stínu smrti, já se nebudu bát zlého, protože ty jsi se mnou. Tvůj prut a tvá hůl, to mě potěšuje, tvoje vedení. Takže jestli ti někdo říká, uvěř a nepoznáš problém, tak samozřejmě lže. Ale když ti řekne, uvěř a Bůh ti dá vedení v každé okolnosti tvýho života, tak to je pravda. Když ho budeš hledat, tak ho jistě nalezneš. A všechny svoje rozhodnutí děláme na tomhle světě. Mnoho z těch věcí a okolností, které nás potkají na tomhle světě, najednou přichází Bůh a říká, nežij podle nich, žij podle mě. A ono to do sebe nesedí. Ono to, co je kolem tebe, tě někam vede. Někdy i to, co je z tebe, tě někam vede. Ale jednou přichází Pán se svým slovem a chce tě taky někam vést. A následovat Boha, to znamená, že někdy musíš udělat živou oběť, jak je napsáno v písmu. To znamená, že se musíš rozhodnout pro Boha, i když jsou okolnosti jiný, anebo i když ty to vidíš jinak. A to je něco, co patří k životu s Bohem. Co nejde vzít k křesťanství. Co není nafukovací Ježíš nebo prostě Bůh v kapse. To je Bůh nade mnou, Bůh ve mně, Bůh kolem mě, který mi říká, všichni, kdo jsou vedení mým duchem, to jsou děti Boží. V jakýchkoliv okolnostech, v jakýkoliv bouřích života, ty nejenom máš hledat, jak půjdeš žít dál, ale vlastně, jak Bůh chce, jak máš jít dál. To nás dostává ještě do jiných rozměrů, že než si, to je ještě mnohem těžší, než jsem čekal. Ale Bůh o tebe nikdy nechce víc, než kolik můžeš. Bůh nikdy o tebe nepožádá víc, než co by si z jeho pomocí prostě nemohl překonat. Někdy to vypadá veliký, ale to jen proto, že ty se cítíš malý. Ne proto, že by Bůh neměl na to dovést do toho úspěchu. A
všechny ty konflikty na tomhle světě s našima rozhodováním a cestama, když chci jít Boží cestou, jsou způsobený povahou tohohle světa. My se díváme nějak na tenhle svět, vnímáme krásu, která je na tomhle světě, ale když Bůh mluví o světě, ve kterém žijeme, tak mluví chvíle máš dost jakoby nečekaně zvláštně. Když půjdeme do 1. Jana 5.19, tak tady je napsáno, víme, že my jsme z Boha, ale celý svět leží v tom zlém. Přes všechno to hezké a krásné, které tu je, Bůh tvrdí, že všechno, co nás tady potkává, co vnímáme jako dobré nebo špatné, tak je stejně zasaženo duchovním zlem. Ať se nám to líbí nebo ne, Bůh kouká na tenhle svět a říká, je pokažený. Není takový, jaký byl na začátku. Není to tak, jak jsem úplně chtěl. A v tom všem máš žít s nějakým posláním. Máš tu nějak žít svoji jedinečnost. Občas za mnou přijdou lidi a čekají, že jim dám jednoduchou radu do života. Nějakou radu, která funguje pro všechny. Něco, co bude zaručeně fungovat v každý čas vždycky. A problém je v tom, že každý z nás je úplně jiný. Každý z nás, mně se vždycky líbí, co vy dva připravíte na začátek. Mně se líbí ten už jenom to vnímání, jak věci vstřebávat, jak to krásně ukazujete. Ale já se mám učit, ale učit se můžu tolika způsoby. A já mám jít cestou, ale já můžu běžet, já můžu jít, já můžu jít s někým, já to můžu zkusit sám. Je tolik možností a my sami, někteří začnou pomalu, někteří vyběhnou rychle, někteří se nehnou, dokud někdo nejde s nima. Pro někoho je to otrava s někým jít, tak jde radši sám, jako. Takže a teď dej mi jednoduchou radu, jak správně volit, jak správně jít životem, jak být s Bohem na tomhle světě, který podle Boha je ovlivněn úplně celý zlem. Takže když dojde na ty jasný, jednoduchý rady pro všechny, tak jsem strašně skromný, mám jich moc málo, mám jich strašně málo. Fakt je, že fungují na všechny, ale není jich moc. A jedna z těch, která určitě patří na cestu života, je ta, která je, a platí pro všechny, je napsaná v listu Římanům 12.21. Nenech se přemáhat zlem, ale přemáhej zlo dobrem. Já osobně nevím, jakou taktiku zvolíš ty, jak se nenecháš přemáhat zlem, ale budeš přemáhat zlo dobrem. Záleží na tvojí jedinečnosti, na to, jak vnímáš život, jak vnímáš sebe, jak vnímáš Boha, jak vnímáš lidi, jak vnímáš ďábla, jak vnímáš všechno to okolo. Já ti těžko poradím, já ti můžu říct, jak to dělám já, ale já to nevyžadu, abys to dělal ty. Ale je jedna věc, s který Bůh nesejde ve svém požadavku vůči nikomu z nás. A to je nenech se přemáhat zlem, ale přemáhej zlo dobré. Na tomhle světě zlo se tě bude dotýkat. A ten boj víry, který máš bojovat, je vlastně v tom, že ty nemáš být pod vlivem zla zlý, ale ty máš jít cestou s Bohem a působit na to zlo tohohle světa Božím dobrem. Ať je způsob jakýkoliv, ten boj víry, který máme bojovat, je o tom, že se nestanu světem. Že to zlý, co je na světě, nebude součástí mýho života, ale to dobrý, co je ve mně, já přinesu na tenhle svět. To je určitě něco, co je z Boha pro tebe i pro mě. To je Boží požadavek, který Bůh vyžaduje od každého z jeho lidu. To je princip, který je poměrně jednoduchý k pochopení, teď neříkám jednoduchý k naplnění, ale jednoduchý k tomu, kudy jít dál ve svém životě, ať je to jakákoliv okolnost. Nesmí tě překvapit, že občas přijdou zlý věci do tvýho života, stejně jako přijdou dobrý věci do tvýho života. Ale ty máš přinášet dobro na tenhle svět. Nenech se měnit tímhle světem, nenech se přemoct tímhle světem, ale přinášej to Boží dobré na tenhle svět. A další z jasných věcí, který jak tohle udělat, je to, o čem chci dneska mluvit, ještě chvilku, a to je tajemství velikosti malého. Pojďme do 1. Korinským 22 až 29. Tady se apoštol Pavel
rozvášnil na charismatický konferenci, ne, do charismatický církve a odhalil ohromný tajemství, jak máme jít v tomhletom životě, na tomhle světě. 1. Korinským 1, 22 až 29. Židé totiž žádají znamení. Řekové zase hledají moudrost. Ale my kážeme Krista ukřižovaného. Pohoršení pro Židy a bláznoství pro Řeky. Těm však, kteří jsou povoláni jak Židům, tak Řekům, Krista, Boží moc a Boží moudrost. Protože to Boží bláznivé je moudřejší než lidé a Boží slabé je silnější než lidé. Vidíte přeci své povolání, bratři, že nemnozí jsou moudří podle těla, nemnozí mocní, nemnozí urození, ale bláznivé tohoto světa Bůh vyvolil, aby zahambil moudré. A slabé tohoto světa Bůh vyvolil, aby zahambil silné. A neurozené tohoto světa a opovržené Bůh vyvolil, ba dokonce to, co není, aby obrátil vniveč to, co je. Aby se před ním nemohlo chlubit žádné tělo. Haleluja. Takže to, co vás chci potěšit, že když se budeš dívat na jakoukoliv boží cestu z úhlu tohohle světa, z toho úhlu pohledu, jak tomu rozumí svět, tak uvidí v očích světa něco chabého, hloupého, slabého, neschopného, nemožného měnit tenhle ten svět. Když se však dáš na boží stranu, tak tu samou cestu vidíš jako něco úžasného, co má moc tenhle ten svět změnit. Jsou tu dva pohledy, s kterým se budeš vždycky potýkat, křesťané, když tě Bůh pozve na svoji cestu. Bude se ti tam cpát to přirozené. Tohle nevyjde. Co z tohohle bude? Jak já můžu udělat to, co Bůh chce? Jak se tyhle věci můžou stát? Jo, Marie, která měla porodit Ježíše, všechno to vyslechla, řekne, jak? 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 Pár měsíců předtím jeden kněz v chrámu taky dostal podobné poselství. Taky na to koukal a řekl, jak? Jak? Protože se na to podívali z moudrosti tohohle světa. Z moci tohohle světa. Podívali se na boží cestu a jediné, co je napadlo, přirozené myšlení. Jak? Jak? To, co na nich vidíte, že najednou byli slabí. Najednou nebyli schopní tou cestou jít, najednou jak? Jak, Bože? Jak můžu jít touhle cestou? Když se na to podívám, tak to je nemožné. Tak to není možné. Protože jsi mi tady něco řekl, ale jak? Jak můžou ty věci boží se naplnit? A jednu věc z těch, který Bůh použil, vidíte stejně. Po každý se stali malýma. Oni se stali těma, který nemůžou. Který nejsou schopní. To je to, co tě čeká, jestli chceš, aby si přemáhal zlo dobrem. Aby si přines na tenhle svět něco dobrého, co je přímo z nebe. Jak Bůh dělá věci? Vezme něco malinkého, nepatrného, v očích tohohle světa. Dá ti to do života. A ty se musíš rozhodnout, jestli to vezmeš a půjdeš v tom, anebo budeš se světem říkat, to ne, to se nemůže stát. Bůh říká, kdo je věrný v nejmenším, bude věrný i v mnohém. Každý, kdo udělal něco velikého na tomhle světě, začal s něčím malinkým. Každý první krok byl malinký. Když velikáni tohohle světa začali dělat první kroky, tak oni ještě nikdo nevěděl. Oni začali dělat první kroky a možná celý okolí jim říkalo, tohle ne, tohle nebude. Co je to malinký, čím Bůh začíná na tomhle světě? Co je to, když to dostaneš do svého života a řekneš to někomu, kdo to nedostal, tak první, co on se na to podívá, řekne, já ti nevím, tohle je divný, to je zvláštní.
Teď když půjdeme do Evangelium podle Jana první kapitoly, tak hned do začátku je napsáno, na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha. A to slovo bylo Bůh. Na počátku Boží cesty ve tvém životě bude vždycky Boží slovo. Když Bůh tvořil svět, začal mluvit. Když Bůh tvoří svůj svět ve tvém životě, začne mluvit. Když Bůh začne tvořit změnu ve tvém světě, začne mluvit. Jestli něco potřebuješ ke změně tohoto světa k lepšímu, tak to Boží slovo. To je to semeno víry. To je ten potenciál. Ty máš pak slovo proti všem okolnostem, v který jsi. Chceš vidět jednoduše, jak Bůh jedná? Řekne slovo. Řekne slovo a nechá tě s ním. Řekne slovo a dá ti volbu. On kolikrát mluví slova ve tvých okolnostech, který si řekneš, ale to s tím nesouvisí, ale vždycky s tím to souvisí, akorát, že ty to nevidíš. Jestli chceš žít dál s Bohem, potřebuješ jeho slovo. Jestli chceš jít s Bohem v životě, potřebuješ jeho slovo. Jestli nemáš být přemožen zlem, ale přemáhat zlo dobrem, potřebuješ Boží slovo. Protože na počátku bylo slovo. A na počátku všeho, co Bůh dělá, je slovo. 14. verš té samé knihy a kapitoly říká, to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Mluví se tam o Ježíši Kristu. Ježíš říká, já jsem cesta, pravda a život. A nikdo nemůže přijít k Otci, než skrze mě. Ježíš ve svém božství je slovo. Ježíš ve svém lidství je spasitel. Ale spasitele už si přijal. A teď jak dál? Potřebuješ slovo. Potřebuješ žít s Ježíšem. Potřebuješ chodit s Ježíšem. Potřebuješ mít Ježíše. A když Bůh mluví k člověku a člověk vykročí s Bohem, tak prostě kráčí s Boží velikostí, s Boží možností, s Boží mocí a s Boží moudrostí a připadá si v tom všem tak malinký, tak ubohý, tak neschopný udělat to, co Bůh chce. A víte co? To je v pořádku. Pojďme se na to podívat do 2. Korinským 12.10. Tady apoštol Pavel říká, proto mám zalíbení ve slabostech, v příkořích, v nedostacích, pro následování a v úzkostech pro Krista. Vždyť když jsem slabý, tehdy jsem silný. Vždyť když jsem slabý, tehdy jsem silný. Dokud ve mně je vědomí před Bohem, to musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Tak Boží dílo se dít nebude. To, co Bůh chce novou píseň, to nezvládnu sám, na to sílu nemám. To je to, s čím potřebuješ přijít k Bohu, když je On začne vést. Nehledej v sobě sílu udělat to, co On říká. Hledej Boha a tě provede do těch svých záměrů. Nedělej žádný zkratky a moudrost světa ti nepomůže. Možná toto někteří z vás už zažili. Bůh se vás dotkl, dal vám vidění. A když jste to třeba řekli v rodině nebo lidem kolem vás, řekli, tyjo, já vím, co mám dělat, Bůh chce ode mě tohle. Uvidíme, řekl slepej. To je to, co jsem vám měl říct. Jako silný nezměníš tenhle svět k lepšímu. Jako možná slabý v očích světa. Možná slabý sám v sobě před ním. Jako nádoba, která je vyprázdněná. Jsi člověkem, kterého Bůh naplní. A pak Boží moudrosti a moci můžeš žít Boží cestou, ať je okolnost tvýho života jakákoliv. Ať tě zradil dokoliv. Ať tě ublížil kdokoliv. Ať tě podvedl kdokoliv. Ať tě svedl kdokoliv. Ať tě vysílil kdokoliv. Nebo cokoliv.
když budeš před Bohem každý den a budeš říkat, tady jsem, abych činil tvoji vůli. Dej mi do ní moudrost a sílu, Bože. Tak jako slabý budeš uvolňovat nesmírnou Boží moc na tenhle svět. Tak jako ten, který sám v sobě možná není ohromný v těch požadavcích tohohle světa, tak máš moc, která tenhle svět úplně promění. Někdy je slabost méně cenosti a to je špatný. Máš žít slabosti, vědomí si to, že patříš Bohu a Bůh patří tobě. Jestli tady jenom chodí říká, já jsem k ničemu, já jsem špatný, tak to není to, o čem mluvím. Řekni si, já jsem nové stvoření v Kristu Ježíši. Staré věci pominuly, všechno je učiněno nové a to nové je z Boha. Já jsem královský kněz nebo královská kněžka podle řádu Melchisedecha. Já jsem, ne já vyvolil Ježíše, ale Ježíš vyvolil mě a postavil mě, abych šel a přinesl ovoce, které zůstane. Máš v sobě potenciál jít s Bohem a skrze Boží moc měnit tenhle ten svět. Takže tahle ta méněcenost, to není to, o čem mluvím, to je špatný, to je nemoc, to je to, co Bůh chce uzdravit. Někteří z vás jste zase na druhou stranu strašně silní. Já to zvládnu, já to udělám, máte jasno v životě. A jenom otázka času, kdy tě Bůh dovede do bodu, kdy ti to nebude fungovat. Protože až když jsi slabý, až když jdeš s Bohem, který je mocný, který tě převyšuje úplně ve všem a dává ti cíle, kterých on dosahuje, ale ty jsi ty, až když jsi slabý v sobě, tak můžeš říct, tady jsem, abych činil tvoji vůli a naplně svojí moudrostí a mocí. A on to udělá. A pak budeš královat v životě skrze Ježíše Krista. Skrze Boží moudrost a Boží moc. Kristus je Boží moc a Boží moudrost pro nás. Tehdy, ačkoliv slabý, budeš mocně jednat. Tehdy, ačkoliv často bezradný, budeš pravý čas mít moudrost Boha ve svém životě. Protože Bůh nikdy nepřijde pozdě. Je to boj víry. Jestli budeš dál věřit v Boha, nebo se toho lekneš, říká, já ne, anebo já jo. Je to jenom rozhodnutí, které musíš udělat. Takže ve skutečnosti není největší problém ve tvém životě, jestli žiješ v dobrých okolnostech nebo těžkých. Je jenom jedna zásadní věc. Jestli volíš podle Boha, nebo ne. Jestli my někdy volíme podle okolností, začni volit podle Boha. Bude tě to stát víc úsilí, víc hledání, víc přemýšlení, víc času strávení s Božím slovem. Ale když máš slovo, tak máš Boží moudrost a moc. A to je to, co jsem dnešní večer chtěl přinést každému z vás. Abyste nezoufali na to, že jste slabí, protože Bůh tě dá sílu jít dál. A abych řekl těm silným, že se musí slabým stát, aby Bůh mohl mocně jednat ve tvém životě. Takže všichni potřebujeme Jeho. Všichni potřebujeme Jeho milost. Všichni potřebujeme jít Jeho cestou. A On udělá ten zbytek.